Scháníš nové pouzdro na mobil a nevíš, jaké stránky? Neváhej navštívit mobilpouzdra.cz. Všechny pouzdra na všechny telefony. Dobrý den, vítám vás u další recenze. Moje jméno je Danek a dneska bychom si představili mobilní telefon Apple iPhone 5S. Bude se jednat o trošičku vylepšenou variantu Apple iPhone 5. Jak můžeme vidět, vepředu se nám změnila akorát jedna věc, a to je to klasické home tlačítko u Apple. Vlastně bylo tak posploštělé, aby mohlo lépe snímat ty dotyky prstu a ty otisky. Vepředu tady máme displej, který má stále 4 palce a jeho rozlišení je 1136 na 640 bodů, takže tady máme takový základní displej. Nahoře poté máme kamerku, čidla a reproduktor. Co se týče pravé strany, tak zde máme vlastně šuplíček na nosím kartu. Nahoře poté máme vypínací a zapínací tlačítko, jak jsme u Apple zvyklí, na levé straně regulaci hlasitosti a toto slumovací tlačítko, a ve spodu máme konektor, tento malý, vlastně jedná se o lightning konektor, který je možný používat z obou stran. Poté zde máme ještě reproduktor a mikrofon a 3,5 mm jack. Výhoda tohoto konektoru opět, že už se konečně Apple zmenšil, ovšem nevýhoda pořád, že to je, vlastně není to micro USB, na které používají skoro všechny telefony. Co se týče fotoaparátu, tak máme 8-megový fotoaparát, poté vedle něj máme dvě diody, tady nahoře vidíte, že je trošičku světlejší a ve spodu trošičku tmavší, záda jsou hliníková a potom zde máme ještě takto ve spodu a nahoře jenom ze skla. Co se týče prostředí, tak zde máme klasický iOS a co se týče procesoru, tak zde máme procesor, který má tak 1,3 GHz a je dvoujádrový. Co se týče paměti RAM, tak je to 1 GB, přesně 1024 MB. V telefonu jinak máme baterii, která má kapacitu 1560 mAh a jak jsem ji říkal, máme zde poté iOS. Co se týče rozměru telefonu, tak na výšku má 123,8 mm, do šířky 58,6 a hloubka telefonu je 7,6 mm, takže celkem tenký a hmotnost je 112 gramů. Takže koukneme se na prostředí iOS, jak můžeme vidět, je takto krásně vyvedeno. Máme už tady tu celkem novou verzi. Co se týče jako té minulé verze, která byla verze 4, tak se nám zde měnila ta spodnější, která dostala takto nový vzhled, ale ikonky se nám změnily. Ikonka téměř všech aplikací byla změněna. Co se týče možností nějakých widgetů, tak to zde samozřejmě nemáme. Jak jsme u nás zvyklí, jediné, co můžeme pokládat tak trošku za widget, je ikonka vlastně kalendáře, která se mění v podstatě s dnem. Máme i to číslo, se tam mění. Koukneme se do fotoaparátu. Takto. A ten vypadá klasicky, máme zde možnosti natáčení, samozřejmě také focení a tak dále. Koukneme se do nastavení, tak to máme možnosti Wi-Fi, Bluetooth, mobilních dat a podobně. Co se týče ještě třeba tapet, tak tady si můžeme nastavit tapetu. Jsem nechtěl na to kliknout. Na zvuk, tady máme zvonění a podobně. Poté zde máme ještě nastavení vlastně všech aplikací. Můžeme si nastavit zde prohlížeč Safari, kompas, mapy a tak dále. Koukneme se do telefonu. Takto do číselníku. Ten vypadá takto, ten je takto vyvedený. A můžeme si na nějaké číslo zavolat. Koukneme se do zpráv, ty jsou takto vyvedeny. Klasicky, jak jsme u iPhoneu zvyklí. V obrázcích je galerie, takto máme rozstřízené obrázky. A ještě do počasí si můžeme podívat, aby jsme si prošli některé ty základní aplikace, takto. A zde máme napsané poté ještě to počasí, ale aktuálně nemáme připojení k internetu. Co nabídne horní lišta, tak máme zde na signál, poté zde máme signál, jakou jsme připojení, čas a baterie a procenta. V horní liště máme oznámení a co se stalo dnes, zde máme už nějaké ty widgety a máme zde jakože widget prostě kalendáře a dále zde máme ještě akcie a třeba co se bude dít zítra. Koukneme se do App Store, což je vlastně takový Google Play, ale pro iPhony, aby jsme si to jako věděli. A teď se dostáváme k celkovému zhodnocení telefonu.
telefon si tedy zhodnotíme. Na nás telefon zapůsobil velice dobrým dojmem. Co můžeme pokládat za výhody tohoto telefonu, nebo co zde má navíc oproti ostatním telefonům, tak jsou rozhodně dvě diody, které se vlastně snaží odhadnout, kdy budou použity. Ovšem zatím nějaké velké využití to nemá, ale máme zde navíc. Co další, je zde pěkný vzhled, co můžeme čekat u všech iPhoneů. Ale co zase zamrzí, je cena, která se pohybuje opravdu vysoko, okolo 10-9 tisíc korun, záleží podle toho, jakou verzi máte, ale u Apple jsme již zvyklí, že si opravdu za telefony a ostatní prostě všechny věci, co Apple prodává, zvyklí připlatit. My děkujeme za zhlédnutí a u další recenze, nashledanou.